po sněmovních volbách 2017, vážení diváci, zdravím vás z dalšího rozhovoru Brněnských listů pro regionální televizi. Ten výsledek pravděpodobně překvapil všechny, včetně agentů, které se zabývají průzkumem v veřejném mínění a odhadovali výsledky voleb. My jsme si k příležitosti výsledků voleb a dalšího dění pozvali politologa a ředitele New York University in Prague Jiřího Peheho. Dobrý den. Dobrý den. Pane Pehe, co vás nejvíce překvapilo na výsledku sněmovních voleb? Co mě nejvíce překvapilo, je zaprvé to množství stran, které se dostalo do poslanecké sněmovny, protože jsem sice předpokládal, že Andrej Babiš bude mít velmi dobrý výsledek, ale zároveň jsem předpokládal, že tak trochu řečeno lidově vyluxuje část toho politického spektra a některé z těch stran, které se tam nakonec dostaly, se nedostanou. To, že se tam nakonec dostalo 9 politických stran, tak vlastně ten výsledek opticky sice na jedné straně jaksi tvoří takovým jako dosti autoritativním způsobem, to znamená, že na jedné straně velmi silná strana Andrej Babiš a na druhé straně taková ta tříž těch menších, ale vlastně, když se na to podíváme, z hlediska možné spolupráce v budoucnosti, tak je to zase jednou to, na co jsme v České republice už dost zvyklí, a to je vlastně politický pat. Protože s tímhle bude velmi těžké pracovat jak ve vládě, tak v poslanecké sněmovně, a myslím si, že bude prostě Česká republika zase spíše fungovat na takovém tom autopilotu, než tak, že by tady měla nějakou skutečně silnou vládu, tak jak se předpokládal. Druhá věc, která mě na tom neřeknu překvapila, ale spíš zaujala, je totální jaksi decimace české levice, která, myslím si, konečně svojí politikou dosáhla bodu, zejména ta sociální demokratická, kde jí to voliči, tak říkajíc, spočítali, protože ta česká sociální demokratická levice se už dlouho nechová jako sociální demokratická levice, ale jako národně socialistická. Ta samozřejmě levice demokratická je na určitém ústupu nebo v určitém útlumu všude v západním světě dneska, ale zachovává si určitou tvář, je to prostě i nadále rozpoznatelná alternativa vůči pravicovým stranám demokratickým i těm národně populistickým, v tom smyslu, že hájí vedle těch tradičních sociálních témat, hájí otevřenost, lidská práva, úctu k jinakosti a podobně. To je prostě spojováno s demokratickou levicí a ta česká sociální demokracie od toho úplně utekla, zvolila prostě národovecký profil. Navíc ještě se rozhodla, že bude soutěžit v té protiimigrační a další retorice s těmi opravdovými, řečeno lidově, borci. Jo. Takže pokud si někdo myslel, že když se ministr vnitra Chovanec, předseda úřadující, opásá samopalem nebo nějakou puškou, bude vystupovat v televizi, takže tím porazí Okamuru a podobné politiky, které to můžou říkat na plná ústa, tak to je samozřejmě zásadní omyl. Tradiční strana prostě nemůže tímto způsobem soutěžit s populisty. Takže sociální demokracie sklízí to, co zasela. Teď samozřejmě, když se podíváme na průzkumy nebo sociologické studie, tak ty ukazují, že nemá téměř žádné voliče mezi mladými lidmi. Komunisti samozřejmě mají ten samý problém, takže tam bude, z mého pohledu, bude velmi těžké pro ty levicové strany vůbec udělat nějakou otočku v budoucnosti, tak aby se zpamatovali z toho, protože demograficky je to pro ně velmi, velmi nepříznivé. Takže my můžeme se skutečně dočkat toho, že v České republice se ta postkomunistická levice vydá cestou, kterou jsme už viděli v Polsku a Maďarsku, totiž že zmizí. A bohužel v sociální demokracii nezdá se mi momentálně, že by byly jakékoliv tváře, které by mohly nahradit současný kádr. Ano, přesně tak. Přesně. Ano, máte pravdu, no, tak to, co říkáte o levici, je pravda, že třeba Británie, Labour Party nebo sociální demokracie v Německu, byť jsou na ústupu, tak pořád si drží, řekněme, to druhé místo za těmi konzervativními stranami. To, že Andrej Babiš skutečně vyluxoval sociální demokracii, to je vidět na tom, jak se přesouvali voličské preference mezi sociální demokracií a ANO, tam byl největší přesun vlastně ze všech stran. Co si myslíte ale o pravici? Vy říkáte, že to je decimace české levice, ale když se podíváte na pravici, no, česká levice, řekněme národně socialistická, bohužel
má, dejme tomu, 15% dohromady, když sečteme komunisty a sociální demokraty, ale ta pravice, když se podíváte ODS, TOP 09 a možná STAN, který by se dal taky středopravicovou stranu, tak to dohromady vlastně dělá jen o 5% víc. To je pravda. Ta pravice má samozřejmě velký problém v tom, který vidíme také na Slovensku a i jinde, že je rozdrobená. Tady ku příkladu nedává vůbec smysl, aby existovaly tři strany, které se shodou okolností umístily všechny na konci toho pelotonu stran, které se dostaly do sněmovny, to znamená Lidovci, STAN a TOP 09, které mají v podstatě všechny stejný program a dokonce mají i stejné postoje k Evropské unii, to znamená jsou proevropské, chtějí přijmout euro. Takže jaksi čistě jaksi z hlediska politické strategie nedává velký smysl, aby tyto strany soutěžily o to, jestli se dostanou o 2/10 do poslanecké sněmovny nebo ne. Tady by mohl být klidně silný subjekt, který mohl vyhrát 15%. Třeba by tam fungoval i nějaký synergický efekt. A takže to je ten problém. Jo, tady ta pravice, když se na to podíváme, tak ona v podstatě, kdybyste si četli všechny její hlasy, tak je někde na úrovni 25%, což je přibližně tolik, kolik má Babiš. Ale je to bohužel ta roztříštěnost, která tady stojí v cestě, přinejmenším ve sjednocení těch stran, které mají podobné pohledy na Evropskou unii. Takže tam si myslím, že je ten zakopaný pes. Vidíte tady nějakou cestu k, řekněme, konsolidaci tradiční politiky, protože když to sečteme suma sumárum, tak v podstatě ústavní většinu ve sněmovně by dali strany, které jsou ideologicky nevyhraněné. Jsou to améby, které mohou, že, nabývat různých tvarů, ať už je to Babišova firma, ano, nebo je to Okamurova firma SPD, nebo jsou to Piráti, kteří podle mě jsou naprosto nekonzistentní vnitřně v tom, co si ti lidé myslí a vlastně se ukáže možná v příštích měsících ve sněmovně, jak vlastně nevyzpytatelná tahle strana je. Ano, tak konsolidace těch tradičních stran, to je otázka, která samozřejmě bude trošku záviset na dalším vývoji nejenom v České republice, ale ve světě. Protože já myslím, že ten pokles podpory pro tradiční strany souvisí vůbec s těmi matoucími jevy, které působí globalizace a mnoho dalších vlastně moderních jevů. A ty tradiční strany s těmi svými rigidními strukturami rozhodování pomalostí na to nedokáží reagovat. Takže velmi často potom prohrávají právě s těmi populistickými stranami, kde různého druhu, nemusí to být jenom nacionalisté, tady vidíme třeba oligarchickou populistickou stranu, kde je určitá flexibilita, protože ten vůdce, který se nemusí zdržovat nějakými vnitřními demokratickými mechanismy, může pružně reagovat na různé situace, může se stavět do role někoho, kdo ty lidi ochrání a podobně. Takže to bude složitý proces, ta rehabilitace tradičních stran, ale já bych řekl, že v našem prostředí ta situace sice momentálně vypadá tak, že vlastně vítězí ty nesystémové strany, ale zaprvé ty nesystémové strany a hnutí jsou i mezi sebou ideově nebo ideologicky dosti odlišné. Oni mají k sobě dost daleko, protože na jedné straně máte oligarchického populistu, jako je Andrej Babiš, vedle něho je extrémní pravice v podobě Okamury, pak jsou zde komunisté, což je taková ta tradiční napůl antisystémová strana, a pak jsou zde Piráti, kteří jsou nepředvydatelní. A zároveň víme ze zkušenosti z jiných zemí Evropské unie, že v okamžiku, kdy se ty nesystémové strany dostanou k moci, nebo se dostanou k nějakému vlivu, tak se začnou štěpit. Oni velmi, protože nemají pevné struktury, nemají demokratické struktury, tak se velmi často štěpí. To jsme viděli v případě Svobodných v Rakousku, už byli poprvé ve vládě, viděli jsme to, no konec konců to začalo už, když François Mitterrand nalákal do vlády ve Francii komunisty a ti na to doplatili a vlastně zmizeli z politické scény. Protože tam okamžitě se odehraje takový zajímavý jev, že ti fundamentalisti ideoví v těch nesystémových stranách říkají, že si zadali se systémem, že to je nesprávně. Zatímco ti, co se chtějí tomu systému přizpůsobit, tak říkají, my musíme přeci taky mít možnost uskutečňovat naše ideje. A nakonec to vede k pnutí, které dost často končí rozpadem těchto stran. A pak jsou zde samozřejmě peníze. Některé ty strany vznikly jako podnikatelské projekty, jako Okamura.
a tam se už jednou strhla bitka o peníze v Úsvitu a ta se strhne znovu. Takže tam ty nesystémové strany se mohou nějakým způsobem sami vyšakovat velmi rychle ze hry, což ovšem neznamená, že nevznikne nějaký jiný nový antisystémový projekt. To jsem se chtěl zeptat, jestli myslíte, že se český volič unaví tím, že když Okamura založí svůj třetí vlastně politický biznis a pojmenu ho zase přejmenuje z Úsvitu na SPD a vymyslí si nějakou jinou značku, jestli znovu může uspět, nebo jestli český volič skutečně se neunaví do té míry, že by si řekl, že to nemá skutečně smysl, že si poučí a bude hledat nějakou, jako řekněme, systémovou cestu, bude hledat nějakou politickou koncepci a ne jenom, že, politický marketing. Musíme rozlišit mezi českým voličem obecně a typem voliče, který volí Okamuru. Já si myslím, že tento typ voliče se nepoučí, protože to je volič, který bude chtít vždycky volit tento typ strany. Takže to byli republikáni v 20. letech, pak se tito voliči tak částečně rozložili mezi komunisty a dělnickou stranu a podobně. Teď je tady zmobilizoval a skonsolidoval Okamura. No, když Okamura padne, oni se najdou nějaký jiný subjekt, a nejsou v podstatě poučitelní. To jsou lidé, kteří jsou svým způsobem politicky, nechci říct negramotní, abych je neurážel, ale prostě důvěřiví v tom smyslu, že uvěříte jedné silné osobnosti, myšlenkám, nějakému narrativu, přesně tak, a budou to opakovat. Takže tam si myslím, že i kdyby Okamura opět provedl to, co se mu stalo v Úsvitu a ta strana přímé demokracie se rozpadla, tak vznikne něco jiného, možná dokonce pod Okamurovým vedením a opět ho podpoří těto lidé. Pojďme ještě k té budoucnosti, řekněme, krátkodobé. Andrej Babiš se stal výrazným vítězem těchto voleb. Bude na něm nyní se pokusit sestavit vládu. Řekněme hypoteticky, tady existuje několik scénářů, na kterých se může dohodnout, on se může dohodnout stávající platformě, on se může dohodnout s ODS na tiché podpoře, Okamury, komunistů. Je pravděpodobné, že ta jednání se povedou napříč těmi stranami. Je pravděpodobné, že něco vznikne, nějaký pokus. Dokážete si představit, že to vytvoří, že je možné tady za současné situace, za současného vlastně rozložení sil vytvořit nějakou stabilní vládu? No, ty volební výsledky, když se na ně podíváme, tak já už jsem to naznačoval, vlastně znovu vytvořili pad, protože ono opticky to tak nevypadá, ale máme na jedné straně silné hnutí a na druhé straně tříž těch slabších stran a hnutí. Ale v podstatě, tak jak jsou síly rozloženy, tak jakákoliv vláda bude mít problémy vládnout. Protože, a samozřejmě bude to velmi nestabilní situace obecně, protože jestliže tady máme jednu velkou stranu, v jejímž čele stojí člověk, který má celou řadu problémů a proti němu stojí 8 dalších stran, které buď se s ním ideově neshodnou, anebo mají osobně problémy s tímto člověkem, tak to zakládá na velmi jaksi složitou situaci. Těch 8 stran má, nebo těch 7 stran, abychom byli přesní, které nepatří úplně k tomu nesystému, má 100 hlasů, má 100 křesel. Tedy to je to tentýž počet, jako má Andrej Babiš společně s Tomio Okamurou. A to je, myslím, také to, co tady bude hrát v budoucnosti velkou roli. Ať už při prosazování různých zákonů. Může se stát, že nějaká vláda vznikne a zase padne. Takže je to nestabilní situace, která je už, jak by, skoro českou politickou tradicí. Pokud tady z toho je něco pozitivního, nebo je v tom něco pozitivního, co bychom mohli vypíchnout, tak si myslím, že je to, ten volební výsledek je definitivním koncem opozičního smluvního dědictví. To znamená, že vlastně končí ta éra, kterou jsme byli poznamenáni od doby opoziční smlouvy, kde tady ODS a ČSSD měli rozparcelovaný stát mezi sebe v různých, nejenom na vládní úrovni, ale v dozorčích radách a tak dále. A to skončí. Takže to je možná svým způsobem jakoby i pozitivní dopad. Děkuji vám za zajímavý rozhovor. Vážení diváci, na další dění na politické scéně si počkáme a určitě se sejdeme nad tím tématem ještě jednou a pravděpodobně s panem Pehem. Takže ještě jednou děkuji za rozhovor. Děkuji.
a u příštího vydání rozhodnutí listu na viděnou.